Tak já ti řeknu, už jsme live a teďka žádné očičko. Dobrý večer, přátelé, vítáme vás tady v zelené skupině. Ještě se asi budete připojovat, zatím nikoho nevidíme. Krásný dnešní večer, téma bude, dnešní téma bude na střevo, ale počkáme, až se všichni, až se k nám někdo připojí. Ať to tady nevykládáme, jenom si tak dvě pro sebe. My chceme zkusit pustit záznamu. My bychom rádi zkusili pustit odpočet, ale a už dvě očička naskočily, tak můžeme úplně, úplně už v pohodě tady s váma dneska komunikovat. Tak krásný večer, přátelé. Já vás moc vítám u dnešního živého vysílání na téma, proč jsou zelené potraviny a probiotika nejlepšími parťáky. Vítám tady moji kamarádku Ivu Kolářovou, která je expertka na střevní mikrobiom a je to výživová specialistka a zároveň taky úžasná nechci říct kuchařka, ale je to úžasná tvořitelka zdravých sladkostí, dobrot, pokrmu. No určitě vám nazdílíme potom její stránky, kde se můžete inspirovat i na dobroty nějaké vánoční. Krásný večer, tady máme první komentář, děkuju. Kdyby někdo chtěl dát StreamYardu souhlas, aby nám ukazoval i vaše jména, klikněte nad námi na ten modrý odkaz streamyard.com a uvidíme vaše komentáře a moc vás taky zdravím. A ještě píše tady Katarinka. Katarinko, krásný večer. Katarina, super, to taky zdravím. Tak moc vás vítáme. Pro vás všechny ostatní máme 14 očiček, super. Napište nám ještě taky, jestli dobře slyšíte, vidíte, ale myslím si, že to všechno šlape. Ale budeme rádi za vaše komentáře, které budeme tady průběžně ukazovat. Kdybyste měli otázky, pište je rovnou do komentářů, na konci na ně budeme odpovídat. A ještě nám píše nějaký facebook user. Hezký večer. Vypadá, že to bude na ten samý, viď? Ne, to je další komentář, to je další. Nevím. Každopádně, aby jsme viděli, kdo nám píše, tak jestli chcete, tak klidněte tady na ten odkaz streamyard.com a my budeme vidět vaše jména. Ale když nechcete, tak nemusíte, je to na vás samozřejmě. Tak, jestli nás teda slyšíte, vidíte, pěkný večer, vidím, slyším. A my zase nevidíme, kdo píše, ale my se pak podíváme do komentářů. Mně se to tu celé třepe, že? Tak jo. Takže dnešní téma, přátelé, je teda, proč jsou zelené potraviny a probiotika, přátelé, nejlepší nebo nejlepší parťáci. Budeme se bavit o chlorofilu, budeme se bavit o probiotikách a jak to celé funguje. Mám tady dnešního hosta, Ivi, posuň se, nejsi seknutá? Jo, jsem asi. Já jsem si zrovna říkala, jestli mě někdo vidí, slyší. Mělo by to fungovat, já už se vidím. Jo, dobře. Já jsem pozvala dneska Ivču, protože se budeme bavit o střevním mikrobiomu. Budeme se bavit o těch přátelských bakteriích, o kterých jste možná už viděli kousek webináře nebo našeho předešlého živého vysílání s Ivčou. A jsou to takové pro mě i zásadní informace, které mi do sebe zapadly jako pucle. Protože já jsem velká propagátorka zeleného chlorofilu v tom přírodním, v těch divokých jedlích, divokých bylinkách, i v zelených potravinách, které jsou kvalitní, které si můžete koupit. A zároveň z probiotiky dohromady, oni tvoří, já už jsem měla dneska hodinu a půl konzultaci, takže jsem úplně už vymluvená, tak se omlouvám dopředu. Oni tvoří, ta probiotika a to zelené dohromady tvoří takovou, jak když si fakt s nějakým přítelem na celý život podáte ruku a jste parťáci přes všechno, co se kdy bude odehrávat. Protože se krásně doplňujete, krásně tvoříte pár. Je to něco jako manželství na celý život, podle mě. Jo? Zelená přesně tak to vidíme vy taky. Jo. A myslím si, že i proto my jsme se jako tady v tom vesmíru takhle našli, aby se naše zkušenosti propojily do té dokonalosti a mohli jsme vlastně si takhle předat navzájem ty informace. Ano. Zapadá to jako prostě puclíky do sebe. Jsou to jednoznačné krásné věci. Hezký večer, Evi a Ivi, děkujem za krásný komentář. Ještě tady máme jeden krásný večer, super. Tak, takže jdeme na to. Já začnu těmi zelenými potravinami, tím chlorofilem a Iva se potom přidá s těmi probiotiky. A znovu opakuji, že teďka vysíláme na téma, proč jsou zelené potraviny a probiotika nejlepšími parťáky. Moc děkujeme, že jste se připojili a pokládejte klidně dotazy během celého vysílání, pak budeme na ně v závěru odpovídat. Takže, co se týče toho mého oblíbeného tématu chlorofilu. Chlorofil jako takový,
Krásný. Dobrý večer, taky dobrý večer. Chlorofil jako takový funguje tak, že z našeho těla odvádí všechny těžké kovy, pesticidy, toxiny, všechny ftaláty, takové ty látky, co do sebe můžeme v těch mikročásticích dostat, třeba když pijeme z plastových nádob, dostaneme pomocí chlorofilu ze sebe různé zbytky ve vodě, co se ukazuje, že vodní čističky vlastně vod nedokážou odstranit, což jsou zbytky hormonální antikoncepce, zbytky nějakých antibiotik. Takže chlorofil, to už všichni víte, co tady jste ve skupince a co mě sledujete poslední dobu, že opravdu chlorofil dokáže šetrným, krásným způsobem čistit náš celý systém od hlavy až k patě a odnášet vlastně všechny tyhle toxiny z těla pryč. A zároveň vyživuje chlorofil, protože jsou to vlastně zelené listy, které jíme, zelené rostliny, pampelišky, jitrocel, bršlice, ječmen, chlorela, všechny tyhle úžasné zelené, zeleným chlorofilem barvem nabité potraviny. A tyhle potraviny, když mají velké množství chlorofilu, tak mají i velké množství výživy. A naše tělo tu výživu potřebuje. Dostaneme do těla díky zeleným potravinám všechny vitamíny, všechny minerály, všechny antioxidanty, všechny enzymy, polyfenoly, aminokyseliny, bílkoviny, všechny tyhle věci do našeho těla dostaneme díky jezení divokých zelených rostlin nebo zelených potravin, které máte dostupné nebo které vám vyhovují, samozřejmě v té nejvyšší kvalitě. A aby tenhle chlorofil dokázal to naše tělo vyčistit úplně důkladně, tak potřebujeme mít čisté potrubí. Všichni bydlíte v domečkách nebo v nějakých bytech a víte, že kanalizace, když spláchnete toaletu, spláchnete umyvadlo, vanu, dřez, tak ty nečistoty odchází do určitého kanalizačního potrubí systému, potom z toho domečku pryč a do velkých kanalizačních potrubí a do čističek odpadních vod. A pokud by tohle potrubí bylo ucpané, jo, tak by vám to celé mohlo takhle vyblouknout zpátky do toho interiéru. Můžete si to představit i jako, když bychom opravovali nějaký dům, rekonstruovali, spravili bychom podlahy, stropy, omítky, vybavili bychom si dům novým nábytkem, měli bychom koupelnu ze zlata, ale zapomněli bychom vyměnit kanalizační potrubí. Takže když bychom v té koupelně ze zlata udělali svoje potřeby a spláchli ty odpadky do té kanalizace, tak by nám tu koupelnu ze zlata mohlo to ucpané potrubí pěkně, by nám to všechno se vystříklo do interiéru. Takže i my máme takový podobný kanalizační systém, který začíná zhruba, nebo systém potrubí, který začíná tady od našich úst a končí u našich vylučovacích orgánů. Takže celý tenhle systém, ústa, jícen, žaludek, tenké střevo, tlusté střevo, to musíme udržovat pravidelně čisté, průchodné, ať se to krásně regeneruje, ať se tam nic nezanáší, ať se tam netvoří nánosy, ať se tam netvoří žádné prostě nějaké rakovinové nánosy, buňky, jo, rakovinové, ať se to tam nezdržuje, ať to náš imunitní systém umí najít, ty rakovinové buňky, a zlikvidovat, protože náš imunitní systém to umí. A když toto máme čisté a průchodné, tak naše tělo je zdravé. Možná jsem tady už sdílela do skupinky takový obrázek tlustého střeva, kde to tlusté střevo má v každé svojí části, to odpovídá nějakému vnitřnímu orgánu. Takže když máte tlusté střevo, ten vzestupní tračník, tak nahoře je játra. Takže když to střevo zahojíme v tom místě, které odpovídá játře, tak se nám zároveň zregeneruje játra. Když zahojíme v tlustém střevě místo, které odpovídá průduškám, tak se nám nahoře tady zahojí průdušky. Prostě to tlusté střevo musí být čisté a zdravé. A toho docílíme tím, že budeme jíst hodně zeleného. Hodně zeleného, a to v tom smyslu, aby ty toxiny, které to zelené, ten chlorofil pozbírá všude, ty těžké kovy, i prostě čistí se nám to od hlavy k patě, z mozku, z očí, ze všeho, protože nám to koluje v krvi. Tak aby to odešlo tou stolicí pryč, tak musíme mít tlusté střevo bez zácpy a musíme tam mít velké množství probiotických bakterií, které dokážou popapat pěkně tu nerozložitelnou vlákninu, tu nerozpustnou vlákninu zelenou, a potom nám ty probiotické bakterie tvoří vitamíny B12, B17, celý komplex vitamíny skupiny B, jo, všecko tohle, vitamin K2, všechno tohle prostě krásně spolupracuje. Takže aby jsme to střevo měli čisté, potřebujeme tam dostat vlákninu a potřebujeme ho pravidelně čistit. Ale když není dostatek vlákniny v naší stravě, když nejíme výživné jídlo bohaté na opravdu nutrienty, na vitaminy, minerály a tak dále, když jíme rohlíky, sekanou, pečené, smažené hamburgery, chipsy a prostě vesměs od rána do večera jenom vařené, pečené, smažené jídlo, tak ty naše probiotické bakterie se tam nemají na čem rozmnožit,
A postupně se vyhladoví a je jich tam čím dál tím menší a menší množství. A když je jich čím dál tím menší a menší množství, tak se nemá kdo starat o naši imunitu. Protože ty probiotické bakterie, jakmile jsou rozmnožené, jakmile jsou fit, jakmile jsou v kondici, tak 70% imunity leží v našich střevech. No a když jich je tam málo, těch probiotických bakterií, tak oni nevyužijí ani to, co my jim z vrchu dodáme, to zelené, jo? Protože třeba spoustu lidí, kteří mají deprese, berou antidepresiva, tak mají úplně vymlácenou střevní mikrofloru. Nemají tam ty přátelské bakterie, mají tam patogenní bakterie, které ovlivňují tu náladu, že tam nemáme dostatek serotoninu, protože serotonin je hormon dobré nálady, který nám vyrábí právě ty probiotické přátelské hodné bakterie. Takže lidé s antidepresivama třeba, nebo jo, co užívají antidepresiva, mají deprese a tak dále, opravdu je dobré u nich střevní mikrobiom obnovit, pročistit, ale zároveň, když do sebe lijou tuny zeleného a není tam, kdo by to zelené využil, zpracoval, jo, popapkal, tak je v tom trošku problém. A léčba nebo kůra tím zeleným může trvat daleko déle, než když zároveň s tím zeleným doplníme i probiotika, pokud nám chybí. Pokud člověk nemůže jíst nakvašenou zeleninu, domácí jogurty, které mají fakt živé bakterie, třeba jenom 3 dny, takže vy si vyrobíte doma jogurt a hned to sníte, tím pádem se do vás ty probiotické bakterie dostanou. Ale jogurty jako v obchodech, které tam jsou už 14 dnů, už prostě probiotika nemají v živé kondici. Takže tady to je princip, kdy zároveň zelené se chytne za ruku s probiotikama a dohromady tvoří silný a pevný pár, který zaprvé donese tělu výživu, takže váš imunitní systém raketově stoupá, protože bez výživy imunita nemůže fungovat. Za druhé vyčistí střevo od všech nánosů, chlorofil, vláknina se vším. A za třetí ta probiotika začnou se rozmnožovat, protože popapají to zelené, začnou vyrábět vitaminy a začnou zacelovat naše střevo. A teďka, v tuto chvíli, jsem vás zahltila a co se týče toho střeva, propustnosti střeva a toho, jak probiotika pracují v našich a jaké máme zkušenosti, tak teď bych předala slovo. Střevo tě v dobrý kondici, tak mi ho můžeš předat. Předala bych slovo Ivušce, to je expertka na střevní mikrobiom. A já jsem od ní ráda učím a ráda inspiruju. A pro ty z vás, co nově přišli teďka se koukat, tak jenom ještě zopakuju, že dneska vysíláme na téma, proč jsou zelené potraviny a probiotika nejlepší parťáci na světě, proč tvoří dokonalý, pevný, harmonický pár, téměř bych to připodobnila k manželskému páru, který spolu vydrží od první pusy v 18 až úplně do pozdního důchodu. Takže Ivi, prosím tě. Tak říkáš o tom manželství. Tohle je asi to nejpevnější manželství od nepaměti, protože vlastně ten mikrobiom s tím zeleným takhle už jakoby žijou ty miliony let, co my jsme vlastně tady jako na tom světě. Jo. Protože to je, když my se i zamyslíme, čím se vlastně naši předci stravovali, tak oni jako se nestravovali ničím, čím se stravujeme my dneska, proto jako náš mikrobiom v dnešní době opravdu trpí, protože on si říká, jako co mi to sem dávají prostě za věci. Já už ani jako tomu nechci říkat různým těm potravinám, ani opravdu potraviny. Jsou to už jako různý opravdu chemické věci, kterými do toho těla přijmeme. A ty střevní bakterie si jako říkají, ty jako jsem v životě neviděl, to ani jako se nedá trávit s tím, ani nemám jako proto žádné využití. Takže určitě, přesně. Můžeš zmínit hamburger, jak se chová? Přesně tak. Já si chci udělat ten pokus taky sama, ale vím, že doktor Šávka má svůj hamburger, on to i jakoby často říká v různých médiích, nevím, jestli jste třeba mohli ho někde vidět, show Jana Krause byl a myslím, že tam ten hamburger taky zmiňoval, nevím, jestli ho tam měl i sebou. On má 5 let hamburger. S tím hamburgerem nedělal vůbec nic, kromě toho, že ho nechal na lince a ten hamburger je po těch 5 letech pořád stejný. A já jsem si to ještě i našla na Google a v Americe pán, který ho má přes 30 let. On se mu stalo, to byla jakoby náhoda, on nějak ten hamburger si koupil, dal si ho do kapsy a to sako s tím hamburgerem pověsil do skříně. A když se asi po 15 letech stěhovali do jiného baráku nebo do jiného bytu, tak ho tam objevil v tom saku, protože on to sako už na sobě nikdy nevzal. A zjistil, že ten hamburger je pořád stejný. Fakt tam má i ten ketchup, jenom ta cibule je trošku jako vysušená. Takže ho má jakoby v krabičce. Má u toho i účtenku z toho mekáče. A fakt ho má jako přes 20 let. A to jídlo, já nevím, jestli je to fakt ještě pořád jídlo, ale prostě ten hamburger je pořád stejný. Jako když by se dal do mikrovlnky, tak se asi dá normálně jakoby sníst. A já si říkám, jak je to možný? Protože když si nechám kousek masa čerstvého na lince a prostě housku, tak mi to začne plesnivět, mouchy do toho nakladou vajíčko, prostě se to rozloží. A já si říkám, jako jak je možný, že se s tím fakt nic nestane.
To je jako neuvěřitelné množství konzervantů, že to opravdu ani jako nechtějí ty mikroby, ani to nechtějí opravdu jako by ty mouchy, nic jako. To je fascinující. Nezačne to plesnivět, nezačnou se na tom množit žádné bakterie, že? A stejně tak, když necháme na lince chipsy nebo takové různé pochutiny, ochutiny, otraviny, tak... Otraviny. Přesně. Mně se hrozně líbilo, jak v knize Zdraví střeva, tam vlastně, já nevím, jestli si to i ty už zmiňovala v nějakým tom živým vysílání, že vlastně dnešní mikrobiom, kdyby přišel do supermarketu, tak jako on si tam vybere úplně stejně, jako kdyby my jsme přišli do železářství a chtěli si tam vybrat jakoby něco k obědu. Jo. Kromě té sekce se zeleninou a ovocem vlastně prakticky není nic, na čem by si pochutnal a co by si fakt jakoby z chutí vybral. Takže to je taky docela k zamyšlení. Dále je to určitě i jakoby kvalita dnešní stravy. My když se zamyslíme, jak vlastně klesá jakoby veškerý nutrienty, veškerý vitamíny a enzymy a všechno v tom jídle, tak my se vlastně vůbec nestravujeme kvalitní stravou. A i když si myslíme, že se stravujeme zdravě, a já teď jako fakt mluvím o sobě, protože já jsem posledních 10 let takovej opravdu jako až šílenec do zdraví stravy, kdo mě zná, tak ví, že ani jako děti moje vůbec nikdy neměly lízátko a donaty a takovýhle věci, že jako na to hodně. Až jako někdy, někdo mě považuje za jako, že jsem fanatický šílenec, ale to prostě tak beru prostě přirozeně. A já jsem si vždycky myslela, že když se člověk jakoby zdravě stravuje, takže bude mít určitě mikrobiom v pohodě, protože za posledních 10 let se jakoby hodně zabývám tou zdravou stravou. Vlastně jsi zmiňovala i moji stránku se zdravýma receptama, kam hodně přispívám. A já jsem si myslela, že prostě budu mít mikrobiom určitě super, protože jsem vlastně neřešila ani žádný jakoby problémy, víceméně nic jakoby akutního. Mm-hmm. A já jsem si fakt jenom ze zvědavosti nechala udělat ten mikrobiom test a prostě jsem si říkala, chci to zkusit, prostě protože jakoby to radím svým klientům, tak chci zkusit si to sama na sobě. Takže jsem si ten test nechala, krásný večer, Ivi, tak jsem si ten test nechala udělat a já jsem byla opravdu jako v šoku, když mě přišel výsledek. Já jestli můžu, tak to i potom za chviličku nazdílím. Protože a tím se mi vlastně jako potvrdilo, že stravovat se zdravě nestačí, že pokud vlastně my ty dobrý probiotické bakterie v tom střevě nemáme, tak jakoby jenom jídlem je tam nedodáme. My je tam můžeme jakoby dodat, ale dodáme tam strašně málo těch kmenů a my opravdu potřebujeme, aby jsme měli vlastně pestrej ten mikrobiom, aby jsme tam měli hodně těch různých kmenů, protože každá ta bakterie má jiný úkol a každá ta bakterie se živí vlastně jiným jídlem. Takže my, když budeme, já nevím, pít kefír nebo jíst kysaný zelí, tak tam většinou dodáme jakoby jenom laktobacilus. Ale my potřebujeme tam dodat jakoby různý spektrum a různý kmeny těch bakterií. Takže prostě jako jenom jídlem to úplně nejde. Já schválně nazdílím ten výsledek z tvýho mikrobiom testu, jestli můžu, Evi. Z tvého mikrobiom testu. Jo, mýho, no. Mýho. No. Jsi řekla tvýho? Mm-hmm. Aha, tak to pardon. Já bych chtěla k tomu jenom ještě dodat, co se týče toho té pestrosti toho mikrobiomu, je to úplně stejné, jako když bychom si dali jednu přátelskou bakterii, jedno probiotikum, tak by to bylo podobné, jako když jíme extrakt nebo výtažek třeba z těch, jak se to řekne, z toho granátového jablíčka. Tak ten extrakt z toho granátového jablíčka třeba se doporučuje na, nevím, na nějakou hormonální nerovnováhu a tak dále, ale nikdy ten extrakt nebude fungovat tak, jako kdyby jsme to granátové jablíčko snědli celé. Takže i ty přátelské bakterie, ty různé kmeny, o kterých mluvila Ivča, musí spolu jako synergicky spolupracovat. Je to vždycky spolupráce, tak jako my lidi spolupracujeme, že někdo peče chleba, někdo kova, kovařková, kobylu. Jo, vy znáte to z těch pohádek, že? Každý jsme tu pro sebe jakoby navzájem, tak i ty přátelské bakterie jsou pro sebe navzájem a potřebujeme obrovské množství těch druhů, těch kmenů. Uh-huh. Já už to tady postnu teda. Já jenom pro... Vlastně ty bakterie, jestli ještě můžu dodat, pracují v synergii. To vlastně, co stráví jedna bakterie a prostě je třeba její potom odpadní látka, tak může být vlastně potrava pro tu jinou bakterii. Takže oni přesně jakoby potom pracují v té synergii. Proto my jich tam potřebujeme hlavně pestrý ten mikrobiom. My bychom tam správně měli mít jako mezi 1500, klidně až 2000 těch kmenů. A často se stává, že běžný dnešní člověk jakoby v západním světě, takhle jakoby v západní tady Evropě, máme jako kolem třeba jenom 500 těch kmenů, což je opravdu hodně málo a přesně z toho důvodu máme různé tyhle chronické nemoci, obezita a tak dále, že jo.
Tak, Ivoško, pokračuj. Jo. Jo, já jsem si nechala vlastně udělat tenhle unikátní mikrobiom test, což za celým výzkumem vlastně těchto mikrobiom testů stojí doktor Ryšávka. Je to uznávaný mikrobiolog, možná už z toho mohli vidět i někde v médiích, on často vystupuje. Vím, že byl třeba už měl v DVTV rozhovor, v show Jana Krause, to si myslím, že je takový hodně oblíbený, to bylo i taky hodně vtipný, protože on tam říkal, jak vlastně ten mikrobiom, on je to celý jako tahle věda jako vtipná, protože je to taková věda vlastně o hovínku, když to tak řeknu na rovinu. Takže on to tam vysvětloval, jak vlastně se ten vzorek odebírá. Takže to bylo hodně jako vtipný. Dá se to dohledat i normálně na YouTube, je to volně ke stažení. A i vlastně hodně publikuje v různých vědeckých článkách. On i spolupracuje vlastně s fakultní nemocnicí v Brně, kde dělá jakoby různý výzkumy, jak třeba probiotika ovlivňují onkologickou léčbu, nebo teďko tam dělá vlastně i výzkumy, jak probiotika ovlivňují vlastně covidí pacienty při léčbě a tak dále. Takže já jsem si nechala udělat ten test, jak jsem říkala, prakticky jenom tak ze zvědavosti a já jsem očekávala, že budu mít skvělej. Jako fakt já jsem očekávala, že budu mít určitě skvělou kondici mýho mikrobiomu, protože se přece úplně skvěle se stravuju. Já opravdu jakoby nejím žádný fast food, nejím žádný cukr, prostě bílou mouku, opravdu jakoby, že hodně si na to dbám. A ten test teda, jo, ještě když tak řeknu jenom, jak funguje ten test, je to právě, že úplně jsem byla strašně nadšená, že vlastně já jsem si objednala ten test domů a odebere se prostě vzorek stolice, tam je návod a nebudu to úplně vysvětlovat v živým vysílání, ale je to jednoduchý. Prostě se tam odebere štětičkou kousek stolice, dá se to do zkumavky a vlastně druhý den si to vyzvedne kurýr u mě doma. Takže já jsem si to takhle objednala kurýra, kurýr si to před měsícem vyzvedl a minulý týden mě přišel výsledek toho mikrobiom testu. Tak jsem si to, e-mailem mi to přišlo, tak jsem to celá nadšená otevřela a už to tady bylo. Tady vlastně to je vyloženě můj výsledek, ještě ho vlastně nikdy nikdo kromě mýho partnera neviděl, takže to tady jako takhle šeruju. Obecně prostě budete všichni vědět, jak mám špatný mikrobiom. Jak jsi měla špatný mikrobiom? Přesně tak. Jak jsi měla, už ho máš v pohodě. Přesně tak, už na tom pracuju, abych se mě právě že zlepšil. Takže můj výsledek byl takový, že mám vlastně špatný poměr firmikutes a bakteroidetes, což jsou vlastně dva nejhodněji zastoupený bakteriální kmeny v tom střevním mikrobiomu. Tady se třeba i dobře vidí to, kdo má jako třeba problémy s hubnutím a nemůže opravdu zhubnout, tak přesně za to může nepoměr těchto bakterií, protože jakoby jedny z těch bakterií dobře tráví tuky a potom jakoby potom člověk víc má sklony k té obezitě. Naopak lidi třeba, který nemůžou vůbec přibrat a jsou extrémně hubený a můžou sníst přesně takových těch 5 knedlíků a 6 čokolád k večeři, tak ty zase můžou mít jakoby vyšší zastoupení těch druhých těch bakterií. Takže je to tu hezky potom vypsaný. Takže tady je jasně vidět, že já úplně ideálně ten poměr nemám, protože správně by mělo být víc to šedý vlastně těch firmikutes a míň by mělo být to hnědý těch bakteroidetes. Já to mám prakticky půl na půl, takže na to musím zapracovat. Dál jsem se z toho vlastně i dozvěděla, jaký úplně ubohý množství já mám laktobacilů. Vlastně mělo by, očekávaná hodnota je 0,1, já jich mám jenom 0,039, takže vlastně pro mě je i důležitý, abych si doplnila teďko laktobacily. Takže přestože já opravdu jakoby hodně jim jogurty, hodně jim kefíry, kysaný zelí, prakticky máme skoro každý týden, já si i fermentovanou zeleninu vlastně dělám doma a snažíme se jí minimálně jako každý den aspoň to žíci k jídlu sníst a stejně prostě je to málo. Tady jakoby se mi jasně potvrdilo, že prostě z toho jídla to opravdu nestačí. A ještě co potom se z toho testu vlastně jsem dozvěděla je, že moje bifidobakterie, tak to je úplně jakoby absolutně žalostný, kdy vlastně očekávaná hodnota, kolik by člověk správně měl mít ideální, v tom ideálním mikrobiomu, je 5 a já mám 0,9. Takže moje bifidobakterie prakticky skoro tam strádají a neexistují. Takže pro mě je teďko i nutný vlastně, abych si doplnila ty bifidobakterie. A z toho pak vlastně vyplývá i celková ta kondice těch probiotických bakterií, kdy to je jenom 40% a fakt jsem čekala, že budu mít aspoň 80, ale tím, že vlastně mám málo laktobacilů, málo bifidobakterií, špatný poměr těch firmikutes i bakteroidetes, tak je prostě úplně jasný, že mám i špatnou tu kondici těch probiotických bakterií. Takže na tom teďko chci já zapracovat a přestože jsem si myslela, že tím jídlem se to fakt dá ovlivnit, tak
tak asi jako nedáno, bohužel. A je pravda, že vlastně můj partner si, ten se stravuje víceméně taky jako já, nechal si udělat taky ten test, jemu to vyšlo o trošku líp, ale já ještě... tomu to vyšlo o trošku líp, ale ono je to strašně daný i tím, jak člověk vlastně, jaký už měl základ do života a jak vlastně celý život prožil. To není jakoby jenom otázka, že když se teďko rok tady budu úplně špičkově stravovat, takže to budu mít určitě dobrý. Pokud záleží přesně, jestli byl člověk, jakoby, jestli se narodil císařským řezem, to má obrovský vliv vlastně na ten mikrobiom, protože my, i když se narodíme už císařským řezem, tak prostě si neseme špatný základ do života. Záleží, jestli jsme byli kojení, kolik jsme měli vlastně během života antibiotik, jestli po dokončení antibiotické léčby, jestli jsme třeba brali probiotika. Záleží taky, jak jsme se stravovali. A já vím, že jako do nějakých prvních jako svých 20 let života jsem se stravovala jako úplně jako hrozně, pořád tatranky k snídani a jako já si pamatuju, jak jsme na výšce si tam vyškvařili na toustovači, vždycky jaký ty salámy, no radši to tu nebudu úplně dozebírat. Takže to vím, že jako moje strava určitě ideální dřív nebyla. Takže to všechno ale má vliv na to, že vlastně ten mikrobiom se to takhle pak se mnou táhne celý život. Jinak ještě vlastně potom na konci té analýzy vám vyjde váš laktobify věk, který je teda 60 až 70 a na to se teda vážně necítím. Takže to je jenom taková perlička na závěr. Takže mikrobiom se cítí jako 70ník, no chudáček. Takže ho musíme trošku nakopnout a upgradeovat, aby na tom byl líp, protože se úplně takhle teda necítím. Tak fajn, tak to jsem chtěla jenom ukázat. Já ukončím sdílení, Evi. Mm-hmm. Já tady jenom nazdílím jeden obrázek. Nazdílej. Nevím, jestli to dostatečně vidíte všichni, ale je to... Počkej, tady je krásný komentář. Děkujem, zdravím, milé ženy. A tady je parádní komentář. Paráda, velmi zajímavý. No, skvělej tady. Já jako... Určitě, no. Buško, sekáš se? No, i vy slyšíš nás? Slyšíš mě? Haló? I Buško, sekla se znám. Tak, přátelé, vy mě slyšíte? Když tak mi napište komentář, jestli mě slyšíte a jestli i vy vidíte seknutou. Haló? Tak Iuška se nám připojí za chvilku, asi to tam bude obnovovat. Vy mě slyšíte, přátelé? Jestli když tak mi napište komentář, jestli vidíte a slyšíte aspoň jednu z nás, nebo se mi tady sekla jenom Iva mě. Jo, jestli byste byl tak někdo milý a napsal komentář, jestli to slyšíte nebo vidíte. Ano, slyšíme, děkuju. Super. Tak Iva asi možná přišla na to, že se zasekla, tak se odsekne. A já tady jak mám nazdílený ten obrázek, jestli to tam nějakým způsobem zkusíme přidat. Teď je tu mám třikrát. I vy slyšíš mě? Jo, mě to nějak vypadlo. No. Sekla se znám. Tak, teď už by to mělo být v pohodě. Ano, slyším. Katarínka píše, ano, slyším. Jo, tady píše někdo ještě, že mě slyšíte. Super. Tak jo, myslím, že jsme zpátky všichni. Tak, tady sdílím ten obrázek. Doufám, že jde vidět pro vás. Když se podíváte tady na toto tlusté střevo, tak vesměs se uvádí v těch našich takových těch informacích o střevech, že ty probiotické bakterie se nejvíce ze všeho rády usídlují v tlustém střevě. Žaludeční prostředí je pro ně příliš kyselé, tam se moc nechtějí zabydlet, v tenkém střevě ještě jako taky moc ne, i když tam samozřejmě také jsou, ale největší množství z nich se usídluje v tom tlustém střevě. A tady vám například ukážu, tady nahoře jsou játra. Ono to nejde asi moc přečíst, že? Ale pokud je tady nahoře v tom zestupném tračníku, pokud je tam zánět v tom střevě a my to dokážeme vyčistit, dokážeme to zahojit, zregenerovat pomocí zeleného a probiotik a samozřejmě prebiotik, protože prebiotika jsou žrádlo, když to tak řeknu na plnou pusu, pro probiotika. Probiotika jsou ty bakterie a prebiotika je jídlo, žrádlo pro probiotika. A zelené třeba je úplně ideálním doplňkem stravy. Ne doplňkem, to je plnohodnotné jídlo pro ty probiotické bakterie, to zelené. Takže oni potom ty probiotické bakterie se rozmnoží.
produkují ty vitamíny, které potřebujeme, a zároveň se tady rozmnožují pěkně a tvoří se nové střevní buňky a dokážou třeba tady toto poškozené střevo nebo propustné střevo, to nám Iva ještě řekne, co to propustné střevo je, tak to dokážou tady zahojit, zregenerovat, obnovit, takže ta játra potom nahoře nad tím střevem se zregeneruje taky. Je to takhle jednoduché, je to takhle krásně použitelné, je to takhle krásně propojené, je to naprosto nádherné. Tady je prostor pro průdušky, jo? Tady v tom příčném tračníku, toto je vzestupný tračník, příčný a sestupný. Takže tady je místo průdušek. Takže jakmile je zánět v tomhle místě, tady uprostřed, tak máme zanícené průdušky. Takže jakmile vyčistíme střevo, zregenerujeme, osídlujeme ho probiotiky a krmíme ho pořádným zeleným a zeleninou, ovocem a na vlákninu bohatou stravou, samozřejmě i třeba rostlinná strava, šetrně vařená, jo, napařená zelenina. Nesmíme nikdy tu zeleninu uvařit k smrti. I když ji nemáme rádi syrovou, tak je dobré ji jenom lehce napařit. Jo, a ono je pak i chutnější. A tak ta probiotika se krásně rozmnožují na té vláknině, zahojí nám to tady a nám se pročistí i průdušky. Třeba ten doktor Norman Walker, který vlastně tohle schéma namaloval, který se dožil 116 let, protože si své střevo udržoval zdravé a čisté, tak měl i pacienty s šílenýma migrénama, úplně prostě migrénovité záchvaty. On jim doporučil hydrokolonterapie, se tomu říká, to je takové to plnohodnotné vyčištění tlustého střeva, že fakt ve specializovaném středisku to střevo propláchnou vodou, tam zpátky, tam zpátky, tam zpátky. No migrény úplně přestaly a funguje to i obyčejné klistýry doma. Pokud je fakt člověk v šíleném stavu, tak já nejsem vůbec proti udělat si doma nějaký pořádný příjemný vonavý klistýr s bylinkama, s citronovou šťávou a uleví se. Jako jsou s tím zkušenosti, mám s nimi osobné zkušenosti, že se mi daleko jako lépe třeba odhlenilo tělo, když jsme dělali ty detoxikační kůry v tom roce 2012 při přechodu na syrovou stravu, jsem dělala komplex detox od hlavy až k patě, jater, střeva, všeho, a mám s tím moc hezké zkušenosti. Když se ještě podíváme teďka tady, tak třeba tady v tom místě, jo, když je zánět, tak se spouští rýma. Možná, že to tam moc dobře vidíte. Ale třeba tady možná v tom místě lepší potom Evi to vyzdílet možná do skupiny přímo takhle tu fotku. Já nevím, jestli to dobře vidět. Už jsem ji tam párkrát dával, ale dáme ji znova. Ale tady dole jsou třeba pohlavní žlázy, jo? Tady v tom místě. Takže když máme třeba problémy, já nevím, s hormonální nerovnováhou nebo něčeho takového. Tady jsou třeba místa pro varlata, jo? Močový měchýř hned vedle. Takže když tady se vyčistí to střevo, tak třeba prostata se dá daleko lépe a rychleji jako zregenerovat, jo? My jsme třeba před 5 lety, můj tchán měl mrtvičku, my jsme do něho odspali divoké bylinky jedle, bršvici kozí nohu, a po té mrtvičce se do měsíce hezky zotavil, nasadila se mu rostlinnou stravu, po měsíci vlastně se hezky zotavil a přestal tahat nohu za sebou, po té mrtvičce zprůchodnili se mu cévy, přestal být zarudlý a zároveň měl i nějaké léky na prostatu a ty hodnoty se potom krásně jako zlepšovaly. A to byl jenom měsíc vlastně na nějaké takové rostlinné stravy. Takže tenhle obrázek vám tam potom nazdílím, můžete se podívat, ale zároveň je to velice jednoduché, že my vlastně nemusíme řešit, co nám je, co máme za nemoc, co máme za problém. Naším jediným úkolem je, nebo dvěma úkoly, dodávat tělu maximální výživu, a to, když nemáte přístup ke svému vypěstovanému ovoci, zelenině, tak dejte na pořádné zdroje zeleného, ať už od jara do podzimu ty divoké bylinky, pampeliška, jitrocel, popenec, ptačinec, pěťor. Všechno vás to tady můžu naučit v té zelené skupince, mám i na to online kurz, takže klidně se můžeme pak spojit, kdybyste o tom měli zájem. A takže pořádné dávky toho zeleného, protože to nám zajistí ty, i kdybyste nesnědli už jako třeba fakt to vyženu do extrému. Člověk, co bydlí v paneláku, nemá třeba možnost ani si koupit fakt nějaké jako jablíčko, pesticidové jablíčko, nechce z obchodu, tak prostě jednou týdně do přírody natrhat ty divoké bylinky, udělat si zásoby a máte to vyřešeno. Máte zdroje vitaminu, minerálu, antioxidantů, všeho, co potřebujete, a zároveň perfektní zdroje vlákniny, které to střevo zevnitř perfektně čistí, úžasně, je to takové košťátko zelené, všechny záhyby vám to tam prostě projede. A za třetí osídlit svoje tělo probiotikama. Takže pořádně výživově jíst, udržovat svoje tělo čisté a osídlovat je preventivně, pravidelně, jednou za čas pořádnýma probiotikama, s pořádnýma kmenama, s velkým druhem kmenu nebo s velkým množstvím různých probiotických kmenů. Takže obrázek vypínám a předávám tady
slovo zase Ivě, jestli chce něco dodat, nějaké zkušenosti, které já ještě, má. Já ještě jenom doplním, že to zelený je úplně super, já jsem tomu moc nevěřila. Je úplně super si dát i do mrazáku, protože my teďko jakoby všechny máme sníh u nás na Šumavě a já jsem úplně strašně ráda, že jsem si to nazbírala. Já jsem si myslela, že to jako fakt nebude nic moc toho mrazáku. Fakt to není vůbec, vůbec poznat. Je to úplně jak čerstvý. Normálně jsem si natrhala nitrocel, kopřivu, bršlici, pampelišku, všechno to mám v takových těch zipových sáčkách v mrazáku. Teď jsem vždycky od každého dala do mixeru a dělali jsme si celý týden, přestože už byl sníh. A je to úplně jak čerstvý, takže jsem za to strašně, strašně ráda, že vlastně jsem v tvojí skupině vlastně to někdo doporučoval si to namrazit. A jsem za to hrozně ráda, vlastně jsem si jeden celý šuplík v mrazáku vyčlenila jenom na to zelený. A teď tam chodím takhle už ťobávat, takže jo, to je úplně... Jo, už ti to ukážu, už vám to ukážu, už jsem to našla. Šup, jo? Tak, to je zdroj zeleného i v zimě. Prostě můžete si udělat takové uchvatné zásoby a pít zelené i v zimě. A není pravdou, že... Nebo není pravdou, když chcete, tak to pravda bude, ale když nechcete, tak to pravda nebude, protože my jsme byli třeba teďka v neděli na horách a odjížděli jsme asi v 11, vraceli jsme se v 5 a moje celé jídlo za ten den bylo, vám to ukážu, moje celé jídlo za ten den bylo tohle. Jo? Ale já už jsem samozřejmě na to zvykla, já už to mám nějakým způsobem jako navnímané, mám to nějakým způsobem nastavené a zima mi fakt na těch horách nebyla, byli jsme na kopcích, byli jsme v Jeseníkách, takže lítali jsme tam s dětma, jezdili jsme tam po zadku, jenom v takových tenkých teplačkách, ale fakt tam nemusí být z toho zima. Ono se říká třeba strašně moc takových různých informací, čínská medicína, tamta medicína, to dělá toto, to tě bude ochlazovat, z toho ti bude blbě, nic. I to, co my vám tady říkáme, neberte to jako svatý grál, svatou pravdu. Vnímejte to jako informaci, která vám slouží k tomu, abyste si z ní vyzobali, co máte, nebo co se vám nejvíc hodí, jenom čistě pro vás. Zkuste to, využijte to, použijte to a pak si z toho udělejte svůj názor. A to není jenom tady s tím zeleným naším a probiotikama. Takový švédský stůl, přesně. Takový švédský stůl, si každý vezme, co se mu hodí, to, co nejím, tak nechám ležet, to, co mě chutná, tak si prostě vezmu a vyzkouším. Určitě je to třeba jakoby zkusit i na sobě. Já vím, že některý lidi třeba jakoby nemusí mít vůbec chuť jakoby na to zelený v zimě. Ale já jsem hrozně třeba jako za to ráda, už jsme na to i zvyklí, že si po snídani vždycky dáme půl litru, tu, co vlastně na té fotce, tak vždycky tuhle velkou sklenici toho zeleného, a jsme už prostě na to tak zvyklí. No. Přesně tak, no. Takže dá se s tím krásně pracovat a jako zima z toho není, pokud si to nějakým způsobem nastavíte a pokud... Víte, já si myslím, že to je i o tom, zrovna jsem to říkala dneska i paní na hodinové konzultaci, co jsme měli tady před tím vysíláním, že se mě taky ptala, jestli jako z toho není zima, že to ochlazuje a tak dále. Myslím si, že my jsme takovou tou trošku, teď se nechci nikoho dotknout, jo, ale i já jsem zhýčkana, že takovou zhýčkaností, že máme furt dostupnou teplou vodu, furt máme dostupné jako teplé obydlí, neotužujeme se pravidelně. My jsme třeba jako děti pořád lítali venku, že dnešní děti pořád sedí téměř doma, jako ne všichni, ale většina z nich, prostě ty počítače, tablety, všechno je to tak přitahuje. Už nikdo nebruslí na rybníku, že by se vykoupal v ledové vodě, křupne pod ním led, tak jako my na řece nějaké prostě, když jsme byli malí a ponořili jsme se tam, jo, prostě neotužujeme se ani tím studeným dechem, studeným vzduchem venku, pořád chodíme zabalení a jíme takové to hodně průmyslové zpracované jídlo, jo, potraviny, takže my jsme si možná trošku vypnuli ten náš systém, který máme jako darovaný od narození, nebo tím, co nás to tady všechno stvořilo. Nevím, jak to ve skutečnosti je, jsou různé informace, ale kdo ví, jak to je. Ale myslím si, že máme ten systém, aby našemu tělu bylo teplo, i když třeba půl dne, nebo tři čtvrtě dne, nebo i celý den nejíme. Jo? Já si myslím, že ten systém v tom našem těle je. Já to mám tak odzkoušené. Za svoji zkušenost to můžu říct, že to tak je, ale za vaši zkušenost samozřejmě si musíte to vyzkoušet sami a znovu si ho možná aktivovat, ten systém. A i když celý den nejíme a jsme někde venku na mrazu, tak i když jako neběháme 24 hodin v kuse, ať se zahřejeme, tak nám může být teplo. Můžeme si to vyrobit, to teplo. A krásně o tom hovoří vlastně Wim Hof, ta jeho metoda otužování. On dokázal zdolat vlastně Mount Everest jenom v kraťasech, ne? Myslím, že? A zároveň dokázal běžet nějaký ten 50-kilometrový maraton v těch, já nevím, kolik tam bylo stupňů, 40, 50, to asi ne, nevím. Teď bych nechci kecat, ale bylo tam velké vedro a on díky práci s dechem a myslí a tím, jako, že se tomu otevře, že to přijímá,
zajímá, tak dokáže prostě i 2 hodiny v kuse být naložený v sudu plném kostek ledu. A to jenom pracuje s dechem a je na to napojený, nacvičí to, dokáže to do 14 dnů naučit každého. Jo? Takže myslím si, že teorie, že nás něco ochlazuje, takhle dá ledový sníh, když si do něho sedneme jako holým tělem třeba, ale dá se s tím pracovat, jako jo. Já si hlavně myslím, že pokud bychom se jako zaměřovali na to, co nás ochlazuje a co nás otepluje, tak bychom se museli jakoby úplně zabývat každou potravinou, to bychom potom ani nesměli jakoby jíst pomeranč a tak dále, že jo. Což si nemyslím, že jakoby někdo úplně takhle, jako samozřejmě určitě mezi námi jako je spoustu jako lidí, kteří to možná takhle mají, ale museli bychom potom vlastně zkoumat i veškeré potraviny, které přes den nebo přes týden jíme, aby jsme se jako teda zaměřili na všechny, které nás ochlazují, jo, což může být i třeba tropický ovoce a tak. A to si myslím, že zrovna je třeba přes zimu nikdo neřeší, protože jako je to taky běžný, že jíme pomeranče a mandarinky přes zimu. A ještě výborně. A ještě bych tady nazdílela od Ivy jeden krásný obrázek, který nám tady poslala do skupinky, jestli jste ho viděli. Toto je parádní, já to fakt řeknu naplno, žrádílko pro ty probiotické bakterie. Toto je úžasná vláknina, úžasný zdroj vitaminů, úžasný zdroj prostě žrádílka pro ty naše přátelské bakterie, takže microgreens, klíčky moc doporučujeme doma si pěstovat pravidelně a krmit tím svoje probiotické bakterie. A pokud tam žádné probiotické bakterie nejsou, nebo jich je minimum, nebo třeba trpíte syndromem propustného střeva, může se to vlastně poznat i tak, že trpíte nějakými kožními vyrážky, ekzémy, jo, hormonální akné. To s tím taky souvisí úplně neskutečným způsobem. Moje teďka jedna rodina na příslušnice, vlastně porodila miminko, už ho má 3 měsíce a rozjel se jí hrozně ekzem, ale hrozně. A fakt šíleně. Měla ho od malička, ale byly takové časy, kdy se to ztrácelo, obnovovalo, ztrácelo. Nasadili jsme u ní probiotika, ta probiotika v tom sirupku, jak jsme se už tam bavili v těch našich příspěvcích v té zelené skupince. A jsou to 3 týdny a ekzem se krásně stahuje a jí roste úsměv na tváři, protože to má v místech, jo, prostě musí kojit, má to, měla ten ekzemek tady všude možně, bylo nepříjemné, svědělo to, víc, co trpíte ekzemem, tak chápete, že to jsou stavy, kdybyste se nejradši rozdrápali do krve, ale pak to zase bolí. Takže na ten ekzem máme úžasné zkušenosti s těmi probiotiky v kombinaci s tím zeleným žrádílkem, ať už zelené potraviny, divoké bylinky, microgreens, klíčky. Prostě my potřebujeme to naše zvířátko, jak i vy říkáš, i svým dětem, toho mimícka v břichu, nebo těch 1 000 000 druhů v břichu, potřebujeme pořádně krmit, ať jsou fit, ať jsou v kondici a oni za to nám potom to střevo vyčistí, ozdraví, zregenerují a budeme taky fit a v kondici. A ukazují se vlastně zprávy z výzkumu toho doktora Ryšávky, že doktor Ryšávka je vlastně, vytvořil to český lékař, vytvořil česká probiotika v sirupu, o kterých jsme se tady bavili ve skupince a on má i zkušenosti právě třeba s chronovou chorobou, že jakmile ty lidičky, co začaly ty probiotika užívat, tak opravdu třeba tam má, že do 7 dnů po užívání těch probiotik se jim stoply několika leté průjmy. Je to vážně všechno o těch střevech a o tom žrádilku, které do toho střeva pro ty probiotické bakterie dodáme. Ivuško, a kdybyste teďka mohla ještě třeba říct nějaké zkušenosti s těmi probiotiky? Já ještě to propustné střevo, protože jo. To jsem ještě chtěla dodat, že my, když i máme vlastně to propustné střevo, tak se nám prakticky potom i strašně málo vstřebávají jakýkoliv živiny, a, nebo i vitamíny, nebo doplňky. A to třeba jakoby já jsem... Jakoby z toho testu taky vidím, že mám propustný střevo, protože mám málo těch bifidobakterií, které hodně jakoby můžou za tu propustnost. A já jsem to vlastně už zjistila i v létě, že to propustný střevo mám, protože jsem vlastně brala poměrně vysoké dávky Dčka a když jsem si v létě nechala udělat krevní testy, já jsem zjistila, že tam prostě mám hrozně nízké hodnoty. A mně nešlo do hlavy, jak je možný, že vlastně beru poměrně vysoké dávky, asi 2násobný, než jsou doporučený. Jsem brala vlastně někdy od ledna, takže půl roku a stejně jsem to Dčko měla prostě v deficitu. A vlastně měla jsem i železo a všechno v deficitu. A mně nebylo vůbec jasný, jak je možný, že přesto, že jakoby ty doplňky beru, tak ale to bylo jako když je fakt jenom spláchnu do záchodu, protože se to prostě do toho těla nevstřebává. Takže my paradoxně kolikrát užíváme nějaký doplňky, který nemusí být ani vůbec levný, a ty vlastně doplňky se nám stejně nevstřebávají. Takže nejdůležitější je vždycky napřed si vlastně ozdravit to střevo. Opravdu těma probiotikama zaručit, aby jsme ho neměli propustný. A až potom třeba jakoby doplňovat nějaký další vitamíny, minerály, nebo co nám vlastně může chybět. A tady, Ivuško, jestli se můžeš vyjádřit k tomu propustnému střevu? Je.
vlastně, jak už jsme říkali, tak ty naše střevní bakterie si jako veselé žijou v tom střevě. A pokud mají co žrát, pokud jim dodáváme to žrádílko, nejlépe to zelený žrádílko, tak oni jsou v pohodě a vůbec nic neřeší. A vlastně to u většiny lidí jakoby není ten případ a u většiny lidí dochází k propustnímu střevu. A je to z toho důvodu, že ty naše střevní bakterie střádají, protože my jim tam vlastně nedáváme stravu vhodnou pro ně, právě že je živíme takovým tím pečeným, smaženým, všem tím, co oni jakoby úplně nemají rádi a vlastně strašně málo vlákniny. My vlastně v průměru tady v západním světě přijmeme denně jenom 10 gramů vlákniny, což je naprosto šíleně málo, protože jakoby dřív před 100 lety bylo úplně běžný, že člověk měl 130 gramů vlákniny denně a ještě pořád jako různý, co jsou takový ty běžný kmeny, třeba v Africe nebo tak, tak to jsou jakoby různý ty indiáni i v Americe a tak ty přijmou prostě, nebo v Amazonii, tak přijmou až 150 gramů vlákniny denně i v dnešním světě, protože se vlastně živí různým, žvejkají různý ty listy, kořeny a tak. A my vlastně, když nedodáváme těm bakteriím tu vlákninu, tak oni se nemají čím živit, takže oni tam tak jako strádají. A ještě než úplně teda jakoby chcípnou, když to tak řeknu, tak se začnou živit vlastně tou střevní výstelkou, protože naše tlustý střevo je chráněný takovou, dá se říct, jakoby bariérou, je tam takovej hlen, který chrání vlastně to střevo a chrání vlastně i náš organismus před tím, aby nám do těla pronikly jakýkoliv cizí a patogenní bakterie nebo vlastně i větší molekuly jídla a tak dále. A vlastně ty bakterie ve chvíli, kdy opravdu už nemají co jíst a trpí hlady, tak začnou vyžírat tuhle střevní výstelku, až se prakticky prožerou k té střevní stěně. A to je to, když to tak vezmeme, jako tak vyžerou až takový, jakoby dá se říct, malý dírky do té stěny toho střeva. A vlastně to je to, kdy vzniká to propustní střevo. Protože potom, když tam vlastně my nemáme tu ochranou bariéru na tom střevě, tak nám přesně tady, jak ukazuje Evi na té fotce, tak nám přesně různý patogeny a různý jakoby molekuly, které vůbec nemají v krevním řečiště co dělat, pronikají do krve a to zase potom hrozně přetěžuje vlastně naše játra, naše ledviny, které musí všechno tohle čistit vlastně z krve. Ono to tam nemá co dělat. Takhle potom i vznikají různý alergie, intolerance, kdy vlastně lepek a různý, nevím, co máme na alergie, na nějaký ovoce, na nějaký jídlo. Protože vlastně tyhle všechny molekuly se potom nachází v tom krevním řečišti a naše tělo, náš imunitní systém si říká, hej, to tady jako nemá co dělat. A přesně takhle potom nám to dává najevo, že my sníme rohlík a prostě máme z toho, nevím, křeče, máme z toho různý vyrážky a říkáme si, aha, tak já mám asi alergii na lepek. Ale je to většinou i důvodem, je to propustní střevo, protože ten lepek by se vůbec do toho krevního oběhu neměl dostat. No, přesně tak. A ještě, jak jsi říkala, tak se tam dostávají molekuly nestrávené potravy, proti kterým potom v tom krevním řečišti zbrojí imunitní systém a bílé krvinky jsou pořád neustále v jednom pozoru a tím se taky vyčerpává ta životní energie. A může z toho vzniknout i ta autoimunita, že? Takové různé problémy. Takže radši fakt dbát na to, ať to střevo máme zdravé, v pořádku, zahojené. Je to jednoduché, zelené máme dostupné od jara do podzimu, můžeme si udělat zásoby, můžeme si koupit zelené, můžeme doplnit, osídlit naše střevo probiotickými kmeny, všemi různými druhy. Dá se s tím krásně pracovat. Určitě. Úplně skvělý je ta kvašená zelenina. My si opravdu každý týden kvasíme, že děláme třeba červenou řepu, zelí, cibuli, mrkev. Za 3 dny, vlastně v takový tý kvasící nádobě, za 3 dny je to skvašený. Je to úplně super, vlastně i děti to mají strašně rádi. Takže snažíme se vlastně k jídlu si vždycky dát každý den aspoň tu, a hezky říkám, aspoň tu žíci. A děti to berou. Jasně, potřebujeme i nějakou potravu pro našeho miníska v břiše, to je prostě úplně jako jasný, to se musí sníst. A takže takhle to už prostě učím i děti, protože si myslím, že je strašně důležitý. Vlastně to i tu mladou generaci jakoby učit, protože ty často mají taky úplně nezdravý návyky jakoby z té školy, protože potom opravdu mají snickersku a donut jako na svačinu. Takže je dobrý to třeba potom doma dohnat tím, že tam jakoby dodáme třeba jakoby tu kvašenou zeleninu k večeři. Mm-hmm. Já jsem jenom tady chtěla ještě nazdílet jenom pár slajdů, jestli to půjde, ale nějak se mi to tady nechce hýbnout. Jo, tohle to jsou jenom tak jakože obrázkovitě graficky, to jsou prostě patogenní bakterie, které milujou přesně tady tohle stravu, přesně tady tohle to jídlo. A ty patogenní bakterie se tady jako, no nevím, jestli někdo tam sežere ten hamburger, to asi ne, když se nám na něm nerozmnožilo, nebo tomu doktoru Ryšátkovi se na něm nerozmnožilo ani venku nic.
ale tyhle patogenní bakterie potom se v tom hňácají a v našich střevech se odehrávají takové hnilobné procesy, protože správné trávení je o tom, že nejdete jednou denně na stolici, ale třeba i dvakrát nebo třikrát denně a zároveň stolice nezapáchá. Opravdu ani když si, fakt jako na rovinu to řeknu, když si prdnete, tak ten plyn nemá zapáchat a stolice vypuštěná do záchodu, do toalety taky nemá zapáchat. Tak se pozná i to, že vaše trávení je jako ve větší míře v pořádku. A tady jsem chtěla ukázat jenom toho pana Ryšávku, toho doktora, který stojí za celým tím projektem vlastně s těmi probiotiky v tom sirupku, které krásně taky papají i naše děti. No, tady je zrovna s tím hamburgerem akorát. A tady je zrovna s tím 5 let starým hamburgerem, kde na něho skutečně šáhá, je to ve vlhku, v krabičce, rosí se to, jo, střídají se tam teploty, 5 měsíců to myslím, že nejdřív vozil jenom v autě. Pak si to dal do té svojí laboratoře a prostě po 5 letech ten hamburger je úplně pořád jako docela jako přijatelný okem k snědku. Takže jasně, to jde do mikrovlnky a můžeš to sníst. Takže jak vidíte, je to luxusně nabušené konzervanty, stabilizátory, kdo má chuť, tak to nejeste. No. Prostě si najděte na nějaký kvalitní hambač, jsou různé takové ty už jsou různé takové ty stánečky, kde se dá koupit fakt poctivý hamburger, ale ty mekáčové, no, nebudeme to rozebírat. Reklamu, antireklamu. No, tu střevní výstelku zabíjí vlastně, nebo ty probiotické bakterie zabíjí všechny léky, které jsme kdy snědli, prostě to, jo, ať už to jsou antibiotika, to je jako kdyby jsme hodili atomovku do našeho střeva a ty probiotické bakterie jsou úplně mimo. A já mám rok a půl holčičku, už jsem o tom říkala, ona od narození byla na antibiotikách, měla asi 22 antibiotik, protože ono to přestává fungovat, je to rezistentní, pak to zase prostě ne to. Ona měla, špatně jí otékala moč z jedné ledviny, takže musela podstoupit i operaci, ale mívala jakoby trošku záněty pořád, takže furt jí tam střídali antibiotika, antibiotika, antibiotika. A my jsme po té operaci, to bylo nějak na jaře tohoto roku a v červenci, kdy měla roček, my jsme furt doplňovali ty probiotika nějaké prostě z obchodu, z lékárny, ta biogája, takové pro děti, jo, kdy za 5 ml dáte 500 a prostě máte to do 3 dnů skoro snězené, nebo já, když to teďka budu přehánět. No a pořád jakoby jí zapáchala stolice, furt to bylo divné, ale zároveň byla kojená a pořád kojená je. A když jsme potom v červenci nasadili chlorelu pro tuhle moji holčičku a zároveň je kojená plnohodnotně, tak na té chloreře si ty probiotické bakterie z toho kojení pěkně požrali, jo, popapkali se, protože to kojení, jednodenní kojení, to doktor Ryšávka taky říká, tady ten, že jednodenní kojení je vlastně jako jedna pořádná dávka nějakých 20 000 kmenů probiotických bakterií. Takže plně kojená, tam ty probiotika z lékárny, prostě pro mě to nefungovalo, ale jak jsme ji nasadili potom chlorelu, tak po tady všech těch antibioticích, tak tady ten střevní mikrobiom se jí tam tak krásně rozmnožil, jo? Tady to je obrázek vlastně teďka přeškrtnutý, protože tohle nám vlastně zabije. Antibiotika nám zabijou, ten střevní pestrý mikrobiom. No, já už to stáhnu. To už se potom já ještě jestli můžu dodat k tomu kojení. Mm-hmm. Tak to jsem četla, teď nejsem jistá, jestli v té knížce Zdraví střeva asi. Oni tam právě, že o tom kojení, to je úplně jako fascinující, protože naše ženské tělo vyrábí jeden strašně složitý oligosacharid, který vlastně produkuje v tom mateřském mlíku. A jakoby roky si vlastně ty vědci lámali hlavu, proč by vlastně ženská produkovala tolik energie do výroby takhle složitýho oligosacharidu, který je pro naše tělo úplně nevyužitelný, protože my ho neumíme strávit, my ho neumíme nějak využít. A myslím si, že až teďko v posledních 2 nebo 3 letech se zjistilo, že je to z toho důvodu, že my ho vyrábíme pro ten mikrobiom, pro miminka. Mm-hmm. A to je úplně fascinující, protože vlastně až teďko se začíná jakoby zjišťovat nebo začíná se zkoumat, kde vlastně to dítě vůbec bere ten mikrobiom a čím je živený, protože většina jakoby dětí je prvních 6 měsíců jenom kojená. Takže vědcům hrozně jakoby si lámali hlavu nad tím, jako kde vůbec, jako jak je možný, že ten mikrobiom jako tam může žít. A oni zjistili, že vlastně my nejenom produkujeme vlastně výživu pro to dítě, ale i pro ten mikrobiom. Takže prostě tyhle strašně složitý oligosacharidy, který naše tělo neumí štěpit, prostě jenom projdou tím vlastně trávicím systémem až do toho střeva toho miminka a tam je to vlastně, se to stává tou stravou pro ty střevní bakterie. I proto vlastně od přírody my většinou, nebo teda tak to vždycky bylo, první příkrmy jsou ovoce a zelenina. Nikdo prostě nedává jako příkrm, nevím co, jakoby smažený řízek. Bistek, no.
hamburger. No, protože prostě vždycky první příkrmy, už prostě od přírody. Vláknina, ano. Přesně, byly ovoce a zelenina, ale proč? Protože tam je přesně ta vláknina pro ten mikrobiom. Takže už i jako takhle příroda je dokonalá, že to takhle vymyslela, ale lidi od nepaměti vlastně jako první příkrmy dávali vždycky, nevím, rozmixovaný jablíčko a mrkev, že jo? Mm-hmm. Ivuško, sekl se ti obraz akorát, teďka vidím. Slyšíme se? Ah, tak Ivuška už se sekla, to nevadí, tak ona se zase připojí zpátky. A já jsem vám ještě chtěla, přátelé, tady nazdílet, jinak pro nově příchozí připomínám, že vysíláme na téma, proč jsou zelené potraviny a probiotika nejlepší parťáci, proč spolu fungují jako pevný pár, jako žena a muž, jako manžel a manželka, od první pusy až do pozdního důchodu, proč se na sebe můžou spolehnout a jak to krásně funguje. A počkáme, až se Ivuška znovu připojí a já vám tady ještě nazdílím obrázek. To je ten doktor Norman Walker, o kterém jsem mluvila, který napsal spoustu krásných knížek. Jedna z nich se jmenuje Tlusté střevo bez zácpy a můžete si ji volně stáhnout na internetu. On to vlastně dal. Už tady máme Ivču? Jo. Ivi, ahoj, zpátky. Slyšíme se? Jo. Jo, slyším. Doktor Norman Walker vlastně poskytnul ty svoje knihy veřejně dostupné zdarma, aby se lidé dozvěděli o účincích syrové stravy na naše střeva, o účincích té vlákniny. A možná tady potom lépe uvidíte už ten obrázek, kde každá ta část toho tlustého střeva opravdu odpovídá těm našim vnitřním orgánům. A skutečně to má velkou souvislost a je to prostě tak, no. Tak, budeme pokračovat. Tady jsem vám chtěla jenom ještě ukázat, že jakmile vlastně vyčistíme to střevo, tak se nám všechny ty naše vnitřní orgány krásně zregenerují a ta potrava, aby ten mikrobiom, aby ta naše střeva nebyly ta pustá, vyprahlá poušť bez života, tak ten náš mikrobiom potřebuje takovou pestrou stravu. A to všichni víte a co nejkvalitnější a hlavně z větší míry, opravdu z větší míry rostlinou. Je to velice zásadní. Protože se ukazuje, potom my můžeme vlastně tomu mikrobiomu ukázat cestu do nádherné, bujné džungle, plné života, kde se krásně napapají a začnou nám potom dělat v těch střevech pořádek, tvořit tu imunitu a střevo čistit, regenerovat, zacelovat, ozdravovat. A nevypadá to takhle, ale vypadá to potom takhle. Jo? Nemáme v tom střevě pusto prázdno, ale máme tam život. Protože my jsme život, jsme bytosti lidské, potřebujeme mít život ve svých střevech, potřebujeme tam mít čisto, krásno, takže zelené s probiotikama dohromady, šup a je to paráda. Jo? Takže to je teďka tak za mě ještě. Ivuško, co ty? Máš k tomu ještě něco, nějaké ty zkušenosti teďka? Já přemýšlím. No, my jakoby třeba, já mám zkušenost z vlastní rodiny, kdy já jsem úplně jakoby nadšená, že já jsem ani jako netušila dřív, než jsem se vlastně tím začala takhle zabývat. Jakože tak velká část imunity leží ve střevech. A třeba my od září užíváme probiotika celá rodina, a ještě jsme vůbec nebyli nemocní. Přestože děti už jakoby několikrát byly v karanténě, že měli jakoby tenhle nejnovější vir ve třídě, setkali se prostě jakoby s nemocnýma lidma. A prostě jsme úplně fit. Za to jsem jakoby hrozně moc ráda. Já mám vlastně zkušenost, že vlastně moje mamka se léčí teďko s rakovinou a musím uznat, že opravdu tu léčbu snáší mnohem, mnohem líp, protože vlastně bere ten syrup s tím CBDčkem, který je vlastně na lepší psychickou pohodu, na lepší takový jakoby to nervový, prostě aby ten stres jsme neměli. Takže nevím, já s tím fakt jako mám úplně perfektní zkušenosti, i co jsem vlastně některým klientům doporučila na tu imunitu, tak třeba jako by mám zkušenost, že jedna paní mi psala, nevím, co je to za zázrak, ale po 3 týdnech my konečně můžeme do školky, takže opravdu to jako by je to tak prostě, v tom střevě leží celý naše zdraví. On vlastně i ten doktor Ryšávka tvrdí, že do budoucna my vůbec už nebudeme potřebovat antidepresiva, ale že veškerý jakoby depresivní stavy, stresy a všechno, že se to bude fakt léčit jenom uzdravením toho mikrobiomu, což je úplně úžasný, protože když si přečteme, jakoby, jaký negativní účinky mají antidepresiva, tak bude úplně úžasný, pokud my jenom nasazením určitých vlastně bakterií do našeho střevního mikrobiomu budeme moci vyléčit deprese, co jakoby lidi trpí, obzvlášť v dnešní době, takže to je pravda, no.
že 90% serotoninu, to je hormon dobré nálady, vyrábí naše střevní bakterie, ty přátelské střevní bakterie. A potom existuje takový nerv spojení od střeva směrem do mozku, že když je dostatek toho serotoninu vyrobený v tom střevě, těch 90% se fakt tvoří ve střevě. Tak když je ho dostatek, tak střevo pošle signál přes ten nerv tady do mozku a řekne, hele, už tam máš dost serotoninu, tak můžeš mít dobrou náladu. Jo? Samozřejmě to se děje v mikrosekundách, tady tohle, ale těch 90% toho serotoninu se nám tvoří ve střevě. A jakmile je velké množství serotoninu, tak v noci se nám díky tomu vytvoří dostatek melatoninu, když dobře spíme. A melatonin je hormon, to víte, který obrovským, ale obrovským způsobem posiluje náš imunitní systém. Proto musíme spát ve tmě a minimálně 2 hodiny před spaním nekoukat do obrazovek. Já jsem tady chtěla ještě nazdílet tady ten obrázek, že to je přesně to žrádílko, které ty střední bakterie potřebují. To jsou vlastně to zelené, to je rozmělněná vláknina, kterou oni si požerou ještě víc, kterou dokážou rozebrat ještě víc než my lidé, naše jako vnitřní orgány, naše střevo. Ty přátelské bakterie to krásně požerou a díky tomu pak profitují a je jich tam celá řada. Jo? Úžasný. Tak. To je asi tak za nás všechno. Já bych možná ještě řekla, jo, tady vám ukážu tu cestičku vlastně. Jak to tady vypadá? Šup. Jo, to je přesně, když je naše střevo happy, tak pošle tady nahoru mozku signál a my se taky cítíme happy, takže antidepresiva potom můžou letit. Úplně jakoby, jo, je to až úplně jako fascinující. Já jsem si vždycky myslela, že jakoby nálada a všechno se tvoří v hlavě a ona se to jako tvoří opravdu ve střevě. Ale já když tak nad tím přemýšlím a jakoby vidím, jaký mám kolem sebe lidi, tak opravdu jako to mám fakt potvrzený, že třeba lidi, kteří se fakt stravujou všem tím s fast foodem, Coca-Cola, kafe prostě, nevím co, antidepresiva, tak fakt mají tu blbou náladu. A naopak lidi, kteří prostě třeba, zrovna jakoby moje kolegyně, která vím, že se úplně stravuje skvěle, tak já s ní v životě neviděla v depresivní, negativní náladě, vždycky přijde čau Ivi, jak se máš, takže fakt to jako je to o tom jídle, no. Je. Já teďka mám taky s těmi probiotiky krásnou zkušenost. Já vlastně před 3 týdny jsem byla taková nějaká celá nahnutá. Měla jsem 3 dny jako bole hlav a hrozně se mi zahlenily průdušky. Nevím, co to bylo, my prostě jsme se izolovali na pár týdnů, nikam jsme nechodili, já celkem asi tu šarádu hrát nechci, která se tady venku teďka hraje, takže jsme se izolovali, nasadila jsem si hlavně ječmen s chlorelou a ta probiotika a musím říct, že do 3 dnů jsem vykašlala takové hromady hlenů, jo, omlouvám si, jestli to někoho znechutí, ale je to tak a ty průdušky se vyčistily. Nasadila jsem to taky mojím dětem a vždycky jim to dávám do kalíšku vlastně s chlorelou v prášku a ty sirupky probiotické do toho. Dávám jim to takovou pěknou injekční stříkačkou. Někdy si připadám jak takový jako ninja matka, co na ně jde už se zeleným. Ale musím říct, že do týdne moje 2 děti ze 3, 2 měly kašel, tak do týdne ty kašle se stáhly. A já jsem z toho byla úplně nadšená, protože se fakt vyčistilo střevo, přestala zapáchat stolice. A byla jsem z toho nadšená, protože v září my jsme nastoupili do lesní školy a moje děti tam prostě přišli jsme po pár dnech domů a dětskám se rozjel kašel a ten kašel trval asi tak 3 týdny až měsíc a neuměli jsme se toho zbavit. A teďka, když jsme dohromady propojili probiotika s zeleným, že probiotika jsou ty bakterie, zelené je to žrádlo pro ty bakterie, tak to střevo se velice rychle očistilo, zregenerovalo, rozmnožil se ten mikrobiom pořádný a těm dětem se ty kašlíky krásně stáhly a rýmičky se stáhly. A co máme zkušenosti i vy, i my s maminkama, co se bavíme, co dávají dětem ta probiotika, a tak se úplně jako natěšeně ozývají, že fakt do týdne po kašli, po rýmě, jak to říká ten doktor Norman Walker, udržujte si své střevo čisté, zdravé, budete mít celé tělo čisté a zdravé. Je to prostě tak. Tak přátelé, kdybyste měli nějaké otázky k tomu, pište. Já jsem se úplně, myslím, že vyčerpala. My máme teda dobrou zkušenost. Mně po 3 týdnech zmizelo i takové, já jsem vždycky měla hormonální akné. 20 let jsem tím trpěla od 13 do nějakých, já nevím, 35 nebo kolikati. Až v roce 2017 jsem zjistila, že když jím velké množství fakt zeleného, tak se mi to akné úplně stáhlo a vyrovnalo to i moji hormonální nerovnováhu, což jsem za to úplně vděčná, protože takové to hormonální akné je o velkém množství androgenních pohlavních mužských hormonů. A mně se tyhle
věci vždycky, mně se tyhle vždycky, tyhle věci, a i už nám vypadla, tak až se připojí, tak ji tam přidáme. Mně se tyhle věci vždycky stávaly, když jsem byla těhotná, tak najednou čistá pleť, jo, žádné černé tečky na nose, protože se navýšila hladina progesteronu, to je ten ženský pohlavní hormon. A když jsem nasadila hodně zeleného, tak se mi to akné stahovalo a zároveň mi akorát zůstávalo trošku takové to trudovité akné, které jde vidět jenom, když natáhnete kůži. Ale počkáme. A už tě tu máme, super. Ale když vlastně jsme nasadili i ta probiotika, tak jsem si fakt už po 3 týdnech všimla, že opravdu se, že mi zmizelo i tady to akné, které se prostě jenom schovává do té kůže. Takové to trudovité, fakt to hormonální akné, které není na první pohled vidět. Takže ta probiotika krásně zafungovala. Po 3 týdnech se začal stahovat úplně šílený ekzem u mojí rodinné příslušnice. Vyčistili jsme si tím ty průdušky, takže fakt zelené a probiotika dohromady tvoří ucelený komplex, jsou to pucle, které do sebe zapadnou úplně dokonale. A to jsou naše zkušenosti, no. Já bych, Ivuško, tebe se zeptala, jestli chceš ještě něco doplnit, jestli, přátelé, máte nějaký dotaz, píšte. Máme tam nějaký dotazy, no, to jsem chtěla říct, jestli tam... My tady máme akorát dotazy, které jsme si průměrně četli, že nás lidé slyší. Poslední z dotazů nebo z komentářů byl tady od Ivy Jeli, no to je teda nášup. Myslím, že jste to psala, Ivuško, k té fotce s tím zeleným, že? S tím koktejlem, který jsem tady sdílela, že mi nebyla zima na tom sněhu včera. Jinak dotazy teďka nejsou. Kdyby vás něco zajímalo, tak pište. Ivy, jestli ty máš ještě něco na doplnění? Já myslím, že jsme asi řekli tak nějak všechno. My hodně, pokud vás ještě i o tom zajímá víc, tak klidně můžete kouknout potom na naší stránku pro Bio4U, anebo i na moji receptovou stránku, pokud vás zajímají nějaký recepty. Takže tam dáváme vlastně různý i vzdělávací obsah, kdy vlastně natáčíme videa, aby jsme pořád jakoby víc a víc vzdělávali lidi o důležitosti vlastně toho střevního mikrobiomu, protože strašně lidí si pořád jakoby hledá nějaký zázrak, jak konečně jako být zdravý, a ten zázrak jako je úplně jednoduchý, prostě leží v našem břiše, ale musíme se o něj dobře starat, aby je dobře fungoval. Jako v dnešním životním stylu a v dnešním jako světě už to prostě nejde samo, jako naše babičky nad tím nemusely vůbec přemýšlet, protože prostě žili úplně přirozeně, bez stresu, bez antibiotik, vyvorali si svoje brambory, upekli si svůj chleba, takže ten mikrobiom prostě měl úplně přirozenou stravu, takže se nemusel nikdo tady jakoby číst studie, koukat na živý vysílání, co má jíst. Dneska jsme úplně jako mimo tu přírodu a úplně žijeme v takovým strašným nesouladu s tou přírodou, že se o to musíme prostě zajímat úplně jinak. No. Přesně tak. Přesně tak. Tak žádný komentář tady nemáme. Tak přátelé, rozloučíme se. Máme tady 1:06. Záznam bude tady v téhle facebookové skupince. Když tak ho dáme potom i na YouTube kanál. Kdybyste měli jakékoliv dotazy, můžete je napsat tady do komentářů, nebo nás můžete kontaktovat do zprávy. A tady je jeden komentář. Prosím, co říkáte na ProbioSan? Tak to já jako konkrétně neznám, to nevím, co to je. Taky nevím. Já mám teda zkušenost akorát, jestli můžu, že většina probiotik z lékárny bohužel neobsahuje žádný ty prebiotika. Právě, že to je strašně jakoby důležitý a vím, že hrozně málo se jakoby to ví. Vždycky, jakýkoliv budete brát probiotika, tak vždycky, ať jsou tam i prebiotika. Prostě to funguje jako symbiotika v symbioze. Pokud budete jíst jenom probiotika, tak prostě ty střevní bakterie se tam stejně nepomnoží, protože oni tam nemají jakoby kde vzít to žrádílko. Vždycky je strašně důležitý probiotika, prebiotika dohromady. A mám zkušenost, že 8 z 10 probiotik z lékárny žádný probiotika neobsahují. I když můžou být sebedražší, jsou to třeba probiotika za 1000 korun vlastně na měsíc, ale neobsahují žádný probiotika. Takže vy je vlastně sníte a vyloučíte a tím to končí. Oni jako nemají tam co dělat. Plus jakoby ještě poměrně velkou část jich můžou spálit žaludeční šťávy. Takže je hodně důležité vybírat kvalitní probiotika, nejlíp prostě tyndalizovaný. Pokud si vyberete jakoby třeba v té tekuté podobě, je to úplně perfektní dávkování pro děti. Nemusíme nikde rozebírat ten prášek, dávat to do nějakého džusu. Prostě už jenom nalejeme vlastně to určené množství pro to dítě. A je vlastně to ve formě sladkého syrupu, kdy to dětem chutná. Takže určitě jakoby vybírat fakt kvalitní. Není jako, že když dojdu prostě do lékárny a řeknu jako dobrý den, já chci probiotika, takže mi to
vůbec to bude mít jako nějaký efekt. To jako takhle vůbec není. Opravdu je důležitý se tím hodně zabývat a tím přivybírat. Tak, tady se ještě podívám. Jaký dotaz? Je to ta stránka? Jo, to je už kolo toho stránka. Jo, Myslím, že teď už jsme tam dali kolem 10 videí a ještě vlastně partner zase teď akorát stříhá další a budeme určitě přidávat, dáváme tam vlastně hodně i vzdělávací obsah. Teď jsme zrovna asi dneska dodělali zrovna to kojení, myslím, že by se to mělo teď někdy uploadovat. Takže určitě jakoby sledujte, pište, protože cokoliv vás bude zajímat, tak samozřejmě můžeme vždycky prodiskutovat, ať už v osobních konzultacích, nebo prostě po Messengeru, nebo kdekoliv, na Zoomu. Tak já tady ještě asi nazdílím jednu fotku, že se podíváte. Já to třeba těm mojím dětem dělám takhle, že jim namíchám ty probiotika v sirupu do toho chlorofilu. A můžu říct, že takhle jednoznačně dostanu chlorofil i do mojeho 3letého chlapečka, který normálně tu chlorolu prostě v těch tabletkách nechce. Nechce ječmen, nechce ani divokoktejly z divokých bylinek. Ale když promíchám ta probiotika, kde jsou 50% laktobacily, 50% bifidobakterie a chlorela je pro ně prebiotikum, tak to zároveň zafunguje. A zároveň pak máme ještě nějaké jiné prebiotika, které prostě je celá rodina. Já mám třeba z aloe vera prebiotika dohromady, které pomáhají právě na tu kůži, na tu pleť a tak dále a tak dále. Takže to klidně můžeme jako dodiskutovat, kdyby to někoho dál zajímalo. Ale takovým způsobem se to dá krásně dostat i do těch dětí a takovým způsobem jsme odhlednili prostě ty jejich průdušky během asi týdne, kdy nás kašel předtím strašně stál jako hrozně moc práce v těch předešlých dnech. A tady ještě někdo píše od Energy, chlorela a probiotika. Neznám značku Energy, neznám. Kdybyste měli pak zájem, o čem se tady bavíme, my se s váma můžeme klidně nakontaktovat přes zprávy nebo tady přes komentáře. Pokud byste potřebovali něco ještě dodiskutovat, tak nám napište do zpráv, do komentářů a budeme se vám na ty komentáře, na ty zprávy odpovídat. Budeme v kontaktu, můžeme si dát i nějakou konzultaci bližší. My děláme konzultace, které jsou gratis, které jsou prostě, že si zavoláme třeba přes Zoom nebo přes Messenger místnosti. Jestli vás něco zajímá, klidně si uděláme ještě čas a můžeme se prostě spojit a popovídat si. V tuto chvíli bych to asi, přátelé, ukončila. Máme hodinu 10. 19:11, takže děkuji moc krát za vaši pozornost. Jsem velmi vděčná, že jste nám projevili důvěru a že jste se tady připojili, že jste se koukali až do konce. Doufám, že jste si z toho odnesli pěkné hodnotné informace, protože za mě, já už můžu říct, že jsem beze strachu, když vím, že tělo a tlusté střevo je třeba udržovat čisté a hlavně vyživené a hlavně osídlené správnými probiotickými kmeny. Potom to naše zdraví zkvétá a imunita stoupá raketovým způsobem. Ivi, máš závěrečné slovo? Já si myslím, Evi, že jsi řekla úplně všechno. Já se budu těšit klidně jakoby na jakýkoliv dotazy, protože vím, že každý řeší individuálně nějaký problém, někdo řeší exém, někdo řeší nevím co, nádor, někdo řeší zarostlý nehet na noze. Takže určitě pište, rádi se všema pobavíme v těch osobních konzultacích, kde vlastně vyloženě můžeme probrat, co a jak vlastně zkombinovat třeba vyloženě pro vás. Dobře. Já moc děkuju za pozvání ještě, Evi. Byla to úplně krásná hodinka. Moc no pro mě taky. Děkuju Ivi i tobě, že jsi pozvání přijala. A my se, milí přátelé, teda loučíme s Ivuškou. Všechno jsme vám pověděli, můžete nás nakontaktovat a mějte se krásně a přejeme vám krásné vánoční svátky. A ačkoliv u nás vánoční trhy nejsou, ale v Maďarsku a v Polsku jsou, tak buďme na sebe milí, hodní, laskaví, nedělejme mezi sebou rozdíly, je to úplně šuma fuk. Pociťujme prostě vděčnost a laskavost a radost, že jsme spolu. I když jsme zavřeni v karanténě třeba, je to šuma fuk. My jsme doma furt spolu, máme 3 děti, je to kravál, randál, někdy už toho mám tolik, ale ta vděčnost, že jsme spolu zdraví a živí, to je to nejdůležitější vždycky. Každý z vás, kdo už zažil nějakou ztrátu, tak ví a my ostatní prožíváme vděčnost za každý den. Mějte se krásně. Krásný večer. Na shle.